Již od svého sňatku byli Alžběta a Filip srdcem i duší Británie. Většina hlav států nevydrží tak dlouho jako Alžběta a Filip. Jejich svazek, lámající všechny rekordy, zažil triumfy. Mladý pár sdílí svůj nejšťastnější den se svými krajany. I tragédie. Jsem jako nějaká zatracená ameba, já prostě vůbec neexistuju. Smutek. Jsme nejen v Británii, ale po celém světě svědky obrovských projevů smutku nad Dianinou smrtí. I slávu. Královna a princ Filip zastávali názor, že povinnost je nade vše a že je nutno obětovat svůj život službě veřejnosti. Královští komentátoři už monarchii odepisovali. Musí se umět perfektně ovládat po všech stránkách. Dokáže taky celé hodiny sedět na nějaké i sebenudnější události. A končilo to tím, že princ tancoval v Buckinghamském paláci Konga. Ke klíčovým okamžikům královské historie se bude vyjadřovat řada expertů. Byla to pohádka jak od bratří Grimmů. Každý, kdo vstupuje do královského prostředí, ze sebe musí vydat maximum. Jak to tedy vypadá, když se pořádně rozproudí modrá krev? Co jste tu celý večer dělali? Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Tajemství britské královské rodiny. Alžběta a Filip. Manželství, povinnost a láska. Královna a princ Filip udržovali neochvějně monarchii v chodu. Nejpozoruhodnější na Alžbětě a Filipovi je, že byli tým. A čím byli starší, tím to bylo zřetelnější. A oběma jim také záleželo na dodržování tradic. Zároveň ale neodmítali to progresivní, co je důležité i pro nás. Myslím, že to je naprosto úžasná kombinace. Jejich oddanost povinnostem monarchii a svazek trvající víc než 70 let byli pravděpodobně v mnohem intenzivnějším kontaktu s lidmi, než jak to bývalo v dřívějších dobách. Lidé v nich viděli jistotu. Z nich učinili nejuznávanější královský pár světa. Když se řekne královská rodina, lidi okamžitě napadne britská královská rodina. A co je nejdůležitější, byli pomyslnými rodiči národa. A jak vlastně tato královská romance, toto manželství zasahující do 2000 let začalo? Princezna Elizabeth napsala krásný dopis jisté dámě jménem Betty Shoreová. Píše tam, určitě jsme se setkávali při nejrůznějších příležitostech, ale okamžik, který si vždy vybavuji, byl, když jsem spolu s rodiči navštívila Dartmouthskou námořní akademii. Dartmouthská námořní akademie je už od roku 1863 základnou pro výcvik nejlepších námořních důstojníků. Potřebné znalosti nezbytné ke kariéře námořního důstojníka zde získávala elita národa, včetně budoucích králů. Zatímco se jejich otec věnoval svým oficiálním povinnostem na slavnostní přehlídce, byl princ Filip pověřen tím, aby se postaral o princezny a provedl je po okolí. Ale možná, že to nebylo tak úplně náhodné setkání. Dickie Mountbatten byl obratný pletichář v politickém i milostném směru. A zcela jistě si říkal, můj synovec potřebuje báječnou a bohatou ženu s vysokým titulem. No a kdo by tomuhle požadavku vyhovoval líp než princezna Elizabeth? Tohle je fotografie Elizabeth a Filipa, když se poprvé setkali. Elizabeth bylo teprve 13 a v tomhle věku se většina dívek zamilovává. Ale dostat, notabene na celý den na starost takovou 13-letou holku, na řeči jeho těla je vidět, co si asi musel tenhle 18-letý mládenec myslet. Ach jo, to mi ještě scházelo. Ale zvládli to. Existuje taková otřepaná historka o tom, že Filip ohromně zapůsobil na Elizabeth, když přeskočil tenisovou síť. Mladá, ale cílevědomá princezna věděla, co chce a byla rozhodnuta si Filipa vzít. Myslím, že tenhle vztah byl jednoznačně dílem princezny Elizabeth. Do prince Filipa se zamilovala a rozhodla se, tohle je jediný muž mého života. Ovšem tento sotva se rodící vztah přervala v roce 1939 událost, která změnila nejen jejich život, ale život milionů párů a rodin na celém světě. Druhá světová válka.
Filip sloužil v roce 1940 jako důstojník na bitevní lodi HMS Ramillies v jižním Pacifiku. Sloužil na nejrůznějších postech po celou válku. Nejprve na evropském bojišti a pak na Dálném východě, kde byl dokonce zmíněn v hlášeních velitelů. V Itálii se mu podařilo přelstít italskou flotilu a skvělým taktickým manévrem zachránit svou loď před útokem nočního bombardéru. Filip miloval cokoliv, co souviselo s námořnictvem a byl vždy připraven k jakékoliv akci na moři i na souši. Filip byl vždycky ohromně šarmantní, zvláště za mladá. Ženy na něj letěly, protože byl pohledný a byl to nejlepší tanečník, jakého jsem kdy viděla. To má společného s královnou. Oba byli naprosto fantastičtí tanečníci a vždycky tanec milovali. Filip byl zcela jistě sukničkář. Víte, do jisté míry vedl tak trochu dvojí život. Když byl v námořnictvu, byl hodně na ženské, ale když pak z něj odešel, choval se daleko obezřetněji, důstojněji, tak, jak se sluší na prince. V dlouhých měsících nepřítomnosti udržoval Filip jejich vztah dopisy. Když se pak vracel na krátké dovolené do Británie, býval zván do Windsorského zámku. V roce 1943 strávil princ Filip Vánoce na Windsorském zámku. A tenkrát už mu mladá princezna Elizabeth zamotala hlavu. Když se Filip po válce v roce 1946 vrátil do Británie, chtěl ve vztahu pokračovat. Ale nebylo to tak snadné. Jiří VI. Měl o své dcery velkou starost. Myslím, že cítil, že by Elizabeth měla ještě chvíli počkat. Částečně i proto, že Filip byl... že měl tak trochu pověst sukničkáře. A jestli by si měl vzít Elizabeth, musel by to udělat tradičním způsobem. Aby si mohl vzít princeznu Elizabeth, musel Filip něco obětovat, musel se vzdát svých titulů. Dál již nebude princem řeckým a princem dánským. Bylo zřejmé, že je připraven udělat všechno, co je třeba, aby jej přijala nejen královská rodina, ale i celá britská veřejnost. Ve středu 9. července 1947 bylo oficiálně oznámeno zasnoubení. O 4 měsíce později, 20. listopadu, se ve Westminsterském opatství konala svatba. To byl začátek úžasného partnerství trvajícího víc než 70 let. Po svatbě v roce 1947 v doprovodu jízdní gardy projíždějí davy, jejichž počet je odhadován na 2 miliony. Prožíval pár nepochybně nádherné líbánky. V prvních letech manželství, než se Elizabeth stala královnou, se jejich vztah podobal spíše tradičnímu manželství, tak jak to bylo v té době běžné. Muž byl pán. Měl vždy navrch. Měl ve vztahu hlavní slovo. Ale manželský život sebou nevyhnutelně přinesl jisté změny. Filip byl nyní námořním důstojníkem ve službě, který se právě stal členem královské rodiny. V té době se zdálo, že je Filip sice rád, že se oženil, ale že nyní nějak neví, jak to bude dál s jeho vlastní kariérou. Má se stát na plný úvazek pracujícím členem královské rodiny a podporovat Elizabeth? Má pokračovat u námořnictva? Ve snaze uchovat si nezávislost Filip dokonce chvíli pokračoval ve svém mládeneckém životním stylu. To, když měl zpočátku pocit, že je tak trochu ve vězení a rozhodně netoužil, aby měl pořád kolem sebe nějaký doprovod, který bude sledovat každý jeho pohyb. Jednou z cest, jak uniknout té královské rutině a tlaku paláce, byl čtvrteční klub. Filip měl hodně kamarádů. Jedním z nich byl fotograf Baron. A ten zavedl Filipa do něčeho, čemu se říkalo čtvrteční klub. Pod pojmem čtvrteční klub si většina lidí představovala, že se tam chodí muži opíjet a pak se tam stýkají s různými ženami, což ale skutečně nebyl tenhle případ. Jistě hodně se tam chlapsky žertovalo a pilo, ale nešlo tam o nějaké záletnictví. Určitě se tam dobře bavili, ale v podstatě to bylo neškodné. Sama Elizabeth mluvila o čtvrtečním klubu jako o Filipových veselých přátelích a patrně akceptovala, že je prostě mužem své doby a potřebuje občas změnit prostředí.
Sám Filip o ní říkal, že je neuvěřitelně tolerantní a chápavá. Na začátku jejich manželství měl možnost chodit ven a dělat si svoje věci. Jinak by pro něj bylo velmi těžké hrát pořád vedle manželky druhé housle. Být tím mužem v pozadí, který vlastně nemá žádnou vlastní úlohu. Filip a Elizabeth se brzy dočkali dědice. Princ Charles se narodil už v roce 1948. Je to chlapec narozený k tomu, aby se stal dědicem britského trůnu. Filip stále ještě sloužil jako námořní důstojník a záleželo mu na kariéře. A koncem roku 1949 byl vyslán na Maltu jako nadporučík na lodi HMS Checkers. Nejšťastnější chvíle prožili pravděpodobně, když Filip sloužil na Maltě. Elizabeth tam s ním strávila jeden měsíc. Nebyla to žádná ta rychlá návštěva. Opravdu si to tam užívala. Byla to exotická lokace. Nesmíme zapomínat, že být členem královské rodiny je spojeno s velkým omezením. A když člověk žije v cizině, tak některá omezení buď úplně padnou, nebo se zmírní. Filip bral svou pracovní funkci velmi vážně a ze své nové lodi HMS Magpie udělal jednu z nejlepších lodí flotily. Ale k jeho nejmilejším chvílím patřily ty, kdy mohli být spolu, nebo alespoň poblíž sebe. Když byl Filip na moři, zůstávala královna na lodi HMS Surprise a stále ještě nesmírně zamilovaný novomanželský páreček si z lodi na loď signalizoval. Slavný je jeden signál ze Surprise na Magpie, kterým se říká, že princezna se přejedla fazolí a princ jí odpověděl, proč si nemohla dát něco jiného. Ale zatímco si mladý zamilovaný pár užíval zábavy na slunci, na obzoru už se rýsoval velký problém. Neustále se zhoršující zdraví Alžbětina otce krále Jiřího VI. Jiří VI. Byl stejně jako jeho otec silný kuřák. Už od konce 40. let byl těžce nemocný. Museli mu vzít jednu plíci nebo její část. Myslím, že se všeobecně nějak vědělo, že jeho zdravotní stav je tak špatný, že mu nezbývá mnoho let života. A on si přitom zároveň uvědomoval, jak je Elizabeth mladá a jaké obrovské břímě na ní náhle spadne. 31. ledna roku 1952 odletěli následnice trůnu Elizabeth a její manžel Filip v zastoupení jejího královského otce do Nairobi v Keni. Měla to být první zastávka na jejich cestě po Commonwealthu. Takže přijeli do Nairobi, strávili tam pár dní a pak odjeli do Sagana Lodge, kde měli bydlet. A odtamtud jeli na výlet na vyhlídkovou plošinu Tree Tops. Elizabeth tam mluvila se správcem rezervace. Říkala mu, že jí otec zrovna napsal, že se chystá vzít do ruky pušku a jít na lov. Byla šťastná, říkala si, jak je to báječné. Chápete, tatínek půjde na lov. Je mu líp. A pak přišla ta strašná zpráva. Ve 14.45 místního času, 11.45 času londýnského a zhruba 4 hodiny po králově smrti byl princ Filip informován o této tragické události, která mu navždy změní život. Když Lord Charteris princi Filipovi řekl, že král zemřel, prý si na chvíli lehl do hamaky a přikryl si obličej novinami. Myslím, že prostě potřeboval aspoň 5 minut na přemýšlení. Nejen o tom, jak to sdělit své ženě, ale asi i o tom, jaká bude od této chvíle jejich budoucnost. Ale okamžitě věděl, co musí udělat. Zašel pro Elizabeth a odvedl ji dolů k řece, na konec zahrady. A chodili pořád sem a tam. Známe všechny podrobnosti, protože se na ně dívala Pamela Mountbatnová, dvorní dáma. Dívala se na ně a věděla, co jí Filip říká. A pak se vrátili zpátky. A Pamela ji chtěla obejmout, ale najednou si uvědomila, že teď je to královna. A tak udělala pokrle. V Londýně se rozjela operace Hyde Park Corner, připravená pro případ královy smrti. Lidé truchlili, přišli o svého vůdce. Mladou královnu, připravující se na zpáteční let z Afriky, čekali nesmírně těžké chvíle.
Smrt krále Jiřího VI. Byla tak neočekávaná, že sebou královna neměla ani žádný smuteční oděv. Takže v Nairobi musela nastoupit do letadla v těch letních květovaných šatech, které měla na sobě celý den na safari. Ale věděla, že by nebylo vhodné, aby ji ostatní viděli v tomhle veselém oděvu. Mike Parker šel za fotografy a požádal je, aby byli tak ohleduplní a nepořizovali žádné snímky. Je velmi dojemné, že všichni sklonili svoje fotoaparáty a jen tam stáli se sklopenou hlavou. Pilot letadla, jímž letěli Elizabeth a Philip Skeny zpátky, byl zaskočen. Přišlo mu zvláštní, že Elizabeth trvala na tom, že s ním bude v kokpitu. Nakláněla se přes něj a sledovala kontrolky. Dívala se na runway, která se k ním přibližovala. Chtěla patrně pochopit složité manévry a tím se na chvíli zbavit šoku i myšlenek na to, že je teď královnou a že celá země truchlí pro jejího otce. Možná, že si chtěla dokázat, že když obstojí v téhle situaci, nebude jí to, co jí čeká, připadat tak těžké. Když letadlo konečně přistálo na londýnském letišti, vystoupila z něj královna jako první. Drobná postava ve smutečním. A princ Filip zůstal vzadu. A pak se stoupil z letadla a postavil se za ní. Dva kroky za ní. Což od této chvíle dělal celý život. Cílevědomému a ambicióznímu námořnímu důstojníkovi Filipovi to muselo připadat, jako když najednou ztratí vítr z plachet. Myslím, že Filip velmi rychle pochopil, že už nikdy nebude nic jako dřív. On byl mužný, člověk se svou vlastní identitou, plnokrevný chlap, zvlášť když se na to podíváme ve společenském kontextu. Spolknout to, že se bude muset nadále spokojit s jakousi pomocnou rolí, muselo být nesmírně těžké. Ale on ustoupil do pozadí a pochopil, že je nutné dělat kompromisy. Myslím, že ujmout se této role znamenalo velkou oběť. Požehnej královské princezně Alžbětě II., ať nám panuje po mnoho dlouhých a šťastných let. A zatímco mladá královna Alžběta byla obklopena houfem dvořanů a politiků, kteří jí radili, musel se princ Filip se svou novou rolí manžela královny vypořádat sám. Role chotě spočívá v tomto případě v tom, že podporuje toho, kdo je v čele státu. Je to v podstatě nejdůležitější člověk, který pracuje pro svého partnera. A to znamená, že se musí buď vzdát většiny svých ambicí, nebo je alespoň na maximální možnou míru omezit. V případě prince Filipa znamenala podpora královny konec jeho vlastní námořní kariéry. Filip také potřeboval poradit, jak se má jako choť královny chovat. Jediný, kdo to mohl učinit, byl Alžbětin bratranec, princ Bernard, manžel královny Juliany Nizozemské, který již 15 let stál po boku své ženy a panovnice. A ten dal Filipovi pár velmi užitečných rad. V podstatě mu řekl, cokoliv uděláš, bude špatně. Za všechno, co uděláš, tě zkritizují. A ať uděláš cokoliv, nikdy to nebude správné. Všichni ti budou hrozně závidět a budou se ze všech sil snažit najít na tobě nějakou chybu. Takže jediné, co můžeš dělat, je vyzbrojit se pro tuhle hru hroší kůží a pak to přežiješ. Když byl odstaven od jakýchkoliv státních záležitostí, utrpěl Filip další ránu. Princ Charles a princezna Anna, která se narodila v létě roku 1950, neponesou jeho jméno. Filipovi nesmírně záleželo na tom, aby jeho děti mohly nést jeho jméno, neboli Mountbatten. Ale jméno Mountbatten znělo příliš německy. No a tak královnu napadlo, že by si mohli změnit jméno. Princ Filip souhlasil, že se jméno změní. S tím ale tehdejší vláda nesouhlasila. Pak královna řekla, mohli bychom se jmenovat Mountbatten-Windsor. Ale ani to tehdy neprošlo, takže nakonec si začali říkat pouze Windsorové. A to Filipa velice pobouřilo.
Je známo, že řekl, jsem jako nějaká zatracená améba. Já prostě vůbec neexistuju. Dalším milníkem na cestě mladého páru byla korunovace. Událost, která spečetila jejich osud pro zbytek života. Filip se cítil úplně vyřazený. Cítil, že v tom všem, co se děje kolem jeho ženy, pro něj není žádné místo. Tak ho jmenovali aspoň předsedou korunovačního výboru. A v téhle roli udělal něco, za co mu budou všichni historici navždy vděční. Přišel s nápadem, který se ovšem tehdy setkal se značným odporem, a totiž, že by se korunovace měla natočit a přenášet televizí. Nesmírně mu záleželo na tom, aby posunul monarchii do 20. století. Konec konců psal se rok 1953, byla polovina 20. století a on televizní přenos silně prosazoval. Přesvědčoval královnu, až nakonec souhlasila. Proto dnes máme záznam jedné z nejslavnějších korunovací minulého století, která byla počátkem královnina rekordního panování. Po letech války a odříkání se naděje národa upínaly k mladé královně Alžbětě a jejímu manželovi princi Filipovi. A tento královský pár se ujal těžkého úkolu vybudovat si své pevné role a zanechat nesmazatelnou stopu v dějinách. Pro všechny panovníky je vždy nejdůležitějším úkolem zajistit dynastii následnictví. Pokračování rodinné linie je zárukou stability, konsolidované moci a udržení tradic. Elizabetin a Filipův život byl podřízen plnění povinností členů královské rodiny. Tím byla například cesta po Kanadě v roce 1951. Povinnost musela mít přednost před vším, a to znamenalo i před dětmi. Zpráva, že Elizabeth a princ Filip podniknou cestu trvající déle než měsíc, veřejnost doslova konsternovala. Začal převládat názor, že Elizabeth a princ Filip jsou jako rodiče bezcitní. V raném mládí Filip trochu šidil svou námořní kariéru tím, že se nevzdal svého mládeneckého životního stylu a věnoval se i plnění královských povinností. Otcovství všechno ještě víc zkomplikovalo a on se ke svým dětem choval značně rozdílně. Princezna Anna byla vždycky tatínková holčička. Měla podobnou povahu jako její otec i stejné zájmy. Slavná hláška prince Filipa je, že pokud to nežere seno, tak to princeznu Annu nezajímá. Princ Charles měl podle svého vlastního přiznání značně komplikované vztahy s oběma rodiči. Myslím, že mu jeho matka připadala někdy hodně chladná a jeho otec trochu lhostejný. Ale Filip i přesto hrál významnou, možná dokonce stěžejní roli v jejich výchově, zvlášť když se rozhodovalo o jejich vzdělávání. Filip měl těžké dětství a to z něj udělalo hodně tvrdého člověka. A když se pak sám stal otcem, rozhodně své děti nijak nerozmazloval a zvlášť ne své syny. Řekl bych, že tím Charles hodně trpěl. Myslím si, že už od doby, kdy byl Charles malý, byl Filip přesvědčen, že potřebuje nějak socelit. Královna se s tím smířila, jako se vším, co se týkalo dětí. Nechala to na něm, protože musela plnit své povinnosti. Muž, který je zbaven všech funkcí, aby se stal pouze manželem královny, je svým způsobem tak trochu oslabený. A pak najednou dostane možnost starat se o výchovu svých dětí. To je velice významná role, protože tím vlastně utváříte jejich budoucnost. Charles se vzdělával od útlého věku a ve škole pak nejednou zažíval dost ošklivé časy. Nakonec skončil v Gordonstonu, kde to nebylo o mnoho lepší. Vyjadřoval se o tom, že je to německý kolditz v kiltech. Anna byla vzdělávána doma a pak sama trvala na tom, aby ji poslali do školy. Nechtěla se učit jen tak individuálně. A tak začala chodit na Benenden a moc se jí tam líbilo, i když se nejednalo o nějak akademické vzdělání. V případě Andrewa a Edwarda bylo všechno úplně jinak. 19. února roku 1960, 12 let po sňatku Filipa a Alžběty, se narodil Andrew. Bylo to první dítě, které se narodilo po více než 100 letech vládnoucí panovnici.
V roce 1960, když se narodil Andrew, už byla královna zkušenější, takže si Andrew důvěrného vztahu se svou matkou užil mnohem víc. Andrew byl chráněn před médií. Dokonce neexistovaly ani žádné oficiální snímky miminka, protože hrdý tatínek pořizoval všechny fotografie sám. Myslím si, že je to tak trochu o tom, že s prvním dítětem se vždycky jedná specifickým způsobem. A když pak přijde další dítě, tak už má člověk víc zkušeností. Ty dvě mladší děti prostě zažily trochu jinou maminku. A to mělo vliv na vývoj jejich vztahu a na jejich chování. Po 8 letech na trůně už byla Alžběta na svou roli zvyklá a měla na Andrewa víc času. Nechávala ho hrát si celé dopoledne na podlaze, zatímco seděla za psacím stolem. I Filip si otcovství mnohem víc užíval. Občas dokonce Andrewa hlídal, ale často se nechal něčím rozptýlit a Andrew se mohl chovat jako pořádný rošťák. Jeden z trenérů královněných koní mi vyprávěl, že princ Andrew ve Windsoru ve stájích vždycky hrozně moc zlobil. Chodil kolem, kopal koně do nohou, všelijak je pošťuchoval a pak se díval, co na to ostatní říkají. A jednou už byl tak nesnesitelný, že ho chytli a hodili na hromadu hnoje. V dětství hrozně zlobil, ale nebyl zlý. Prováděl prostě normální klukoviny. Alžběta vždy chtěla 4 děti. A tak se 10. března roku 1964 narodil Edward. Na to, když se narodil Edward, se můžeme dívat z několika úhlů pohledu. Máme tady ženu, která je nyní pracující matkou. Musí stihnout mnoho povinností. Z jejich deníků víme, že chtěla být u toho, když Edwarda koupali a ukládali do postele. Prostě teď měla šanci navázat se svým nejmladším dítětem důvěrnější pouto. Patrně mu chtěla dát pozornost, lásku a něžnost, kterou děti potřebují. Byla to velmi zaměstnaná žena, která se snažila vše stihnout. A zatímco královna plnila svou nově pojímanou mateřskou roli, začaly se o Filipovi šířit pomluvy. Myslím, že zvěsti o Filipově nevěře se rozkřikly hlavně proto, že bylo hodně lidí, kteří prostě nemohli uvěřit tomu, že by byl vždycky úplně vzorný. Princi Filipovi se odjakživa krásné ženy líbily. Nikdy se nesnažil předstírat, že tomu tak není. Okamžitě věděl, která dívka v místnosti je ta nejhezčí. Filip vždycky rád flirtoval a dělal lechtivé poznámky. A královna na téma téhle jeho vlastnosti žertovala. Filip je z těch lidí, kteří si rádi prohlížejí vystavené zboží, ale nekupují. A v královnině životě byl jen jeden muž, a to princ Filip. Vždycky jeden druhého zbožňovali, a to i po desetiletích od chvíle, kdy se seznámili. 25 let po svatbě v listopadu roku 1972 slavili Alžběta s Filipem v londýnském Guildhallu stříbrnou svatbu. Královna mluvila o tom, že na vztahu je třeba pracovat, že dobré manželství nevznikne jen tak, že se na něm musí pracovat neustále a časem se vyvíjí. Znělo to jako projev uznání Filipovi, že zvládl těžkou roli manžela královny. Vždyť musel stát vždycky 2 kroky za ní a nikdy nebyl tím nejdůležitějším hráčem. Byl to projev uznání, že to Filip dokázal. Stál vždycky při ní. Možná se tu a tam malinko zatoulal a sešel z cesty, ale stále jí byl po boku. I když v případě Alžběty a Filipa instituce manželství a pevné rodiny fungovala, pro ostatní členy to neplatilo. Jistá soudržnost je pro ně vším. Tedy je to nejen rodina, je to zároveň firma s většími a menšími akcionáři. Zajímavé na tom je, že tato instituce přežila všechny rodinné krize a že jich za ta léta bylo. A královna musela někdy dokonce v zájmu ochrany monarchie podniknout různé kroky proti vlastním dětem. První mráček na obzoru se objevil už v roce 1987.
Princ Edward oznámil své rozhodnutí ukončit po pouhých 4 měsících výcvik u královského námořnictva. Když se Edward zčista jasna rozhodl odejít od námořnictva, dostalo se mu velké podpory od otce. Princ Edward se celkem dobře přizpůsobil zdejšímu fyzicky náročnému režimu. Po prvním šoku mu zřejmě výcvik nedělal větší problémy, je-li tedy pravda, co se říká, přiměli jejich přehodnocení jeho budoucnosti u námořnictva příliš dlouhodobé vyhlídky na kariérní postup. Královna přijala zprávu s ledovou nevolí a královna matka v jeho rozhodnutí viděla porušení povinnosti. Překvapující však byla reakce Edwardova otce. Myslím si, že jsou všichni přesvědčeni, že princ Filip byl velmi tvrdý a náročný člověk, což tedy asi byl. Ale byl i velmi citlivý a měl velmi vřelý vztah se svým nejmladším synem. Vždycky tu pro něj byl. Možná tak trochu, jako tu vždycky pro Andrewa byla královna. Reakce prince Filipa hodně vypovídá o cestě, kterou ušel jako otec. Svého nejstaršího syna nutil držet jistý konkrétní směr a vybíral mu školy a chtěl, aby nebyl tak přecitlivělý. Patrně se během té doby něco naučil. Rodiče občas dělají chyby a pokud se z nich dokážete poučit, tím líp. A tohle možná byla jedna z věcí, v nichž se Filip poučil. Ale Edwardovo šokující rozhodnutí nebylo ničím ve srovnání se skandály roku 1992. Nejenže se princezna Anna rozvedla s kapitánem Markem Philipsem, ale brzy do toho měla, a to doslova, pořádně šlápnout i vévodkyně z Yorku. Andrew byl někde pryč a Fergie byla na jihu Francie přistižena nahoře bez, jak jí její finanční poradce Johnny Bryan cucá palec u nohy. To byla velice nešťastná záležitost. Po návratu jí jednou cestou na snídani zastavil osobní tajemník a zmínil se o tom, co právě zveřejnili v novinách a bulvárech. Řekl jí, že by možná bylo dobře, kdyby se vrátila do Londýna, místo aby zůstávala na Balmoralu. Což ona taky udělala. Odjela opravdu hodně rychle. Rodina ty fotografie viděla, nehodlali to probírat přímo s ní, nechalo se to na osobním tajemníkovi. Myslím, že se Fergie za to hrozně styděla. Nesklamala tím jenom rodinu, ale potupila tím sama sebe a svého manžela. Dalším člověkem, který v té době trpěl nežádoucím zájmem tisku, byla princezna Diana. Když na tom byla Diana nejhůř, což bylo nejspíš během doby, kdy se její manželství už opravdu hroutilo a probíhalo něco, čemu jsme říkali válka Walesů, tak vlastně obrovsky poškodila monarchii. Monarchii, kterou se právě princ Filip snažil celý život podporovat. To nekonečné množství titulků v médiích. Rozvod byl nevyhnutelný. Nicméně, když byl oznámen, všechno se ještě zhoršilo. V roce 1992 palác naprosto ztratil kontrolu nad tím, čemu se říká válka Walesů. Dlouhá krize, která zasáhla královskou rodinu, způsobila jisté vákuum, které zaplňovaly jen novinové články a spekulace. Myslím, že ve chvíli, kdy se Diana rozhodla spolupracovat s Andrewem Mortnem na knize Diana, její pravdivý příběh, a pak ještě poskytla onen výbušný rozhovor, byla královnina trpělivost už opravdu v koncích. Napětí bylo vidět i na dostizích v Ascotu, které se konaly právě ve chvíli, kdy se tisklo druhé vydání Mortnovy knihy. Diana měla vždycky nesmírně výmluvnou řeč těla. Ona dokázala jednou pózou pro fotografa vyjádřit víc, než řekne většina členů královské rodiny za celý život. A tady vidíme na Ascotu prince Filipa, jak se vynořuje za Dianou. A to už je jiná Diana, než ta, kterou jsme viděli na svatbě. Nyní je mnohem ženštější. Má na sobě dokonalý oděv, hodně výmluvný outfit, elegantní, vyjadřující sebevědomí. Má sevřená ústa, vypadá trochu přemýšlivě. Je znát, že mezi těmito dvěma postavami existuje jisté napětí. Po 45 letech manželství, kdy si královský pár myslel, že nejhorší už má za sebou, se najednou v roce 1992 zdálo, že se všechno naráz zhroutí. Rok 1992 bude navždy chápán jako ten nejtěžší v celé historii královské rodiny.
Tři ze čtyř královněných dětí se nakonec rozvedly. V bulvárech se ocitla spousta pikantních detailů z rozchodu těchto slavných párů. A k dovršení toho všeho ještě málem lehl popelem Windsorský zámek. O čtyři dny později vyjádřila veřejnost královně za její projev v Guildhallu své sympatie ovacemi ve stoje. Byl to rok, který si dovolím označit za Annus Horribilis. Projev se u veřejnosti setkal s mimořádným ohlasem. Lidé ocenili, že panovnice je ochotna přiznat, jak strašný ten uplynulý rok byl. Obvykle se očekává, že královna zachová klid a dekorum a nebude hovořit o chybách, které spáchaly její vlastní děti. V tomhle případě byla prostě přesvědčena, že o tom nemůže pomlčet. 90. léta měla však v záloze ještě jednu zdrcující ránu. Událost, která málem zničila vše, o co se Filip a Alžběta snažili, a přivedla Británii téměř na pokraj revoluce. Potvrzuji zprávu, že Diana, princezna z Walesu, zemřela při autonehodě v Paříži spolu se svým přítelem Dodym Al-Fayedem. Nepochybně největší hrozbou pro klidné manželství Filipa a Alžběty i pro monarchii byla událost, která se stala v ranních hodinách 31. srpna 1997. Jak už jsme oznámili, Diana, princezna z Walesu, zemřela při autonehodě v Paříži spolu se svým přítelem Dodym Al-Fayedem. Pokud byla pro královskou rodinu jakousi přítěží a komplikací, po smrti se stala nekontrolovatelnou silou. Hrozilo, že zničí vše, čemu královský pár mnohé obětoval a na čem celá léta neúnavně pracoval. Když zemřela, tak celá Británie, vlastně celý svět začal hystericky truchlit. To nemohl vůbec nikdo, natož královská rodina, předpokládat. Když se celý národ takhle chová, musí na to panovník nějak zareagovat. Jenže Alžběta, tak to alespoň lidé vnímali, to neudělala. Její chování mi přijde skandální. Myslím, že jsou určitě hrozně bezcitní, když nespustili vlajku na půl žerdi. To je ostuda pro celou královskou rodinu. Příliš tomu nepomáhalo ani to, že se k veřejnosti přidal i tehdejší ministerský předseda Tony Blair. Lidé nejen zde v Británii, ale na celém světě princezně Diáně důvěřovali. Měli ji rádi, milovali ji. Dívali se na ní jako na jednu z nich. Byla princeznou všech lidí. Jeho projev o princezně lidu byl velmi moudrý a promluvil dřív než královna. Ta dodržovala královskou tradici, že když někdo zemře, tak se uzavřeme se svými blízkými. Je to věc rodiny a jediní, na kom teď záleží, jsou ty osiřelé děti. Ať už to bylo jakkoliv, tisk začal spekulovat. Královně a hlavně princi Filipovi se to nelíbilo. Alžběta dodržovala v ústraní na skotském Balmoralu královský protokol a princ Filip se staral o své dva vnuky. Znamenalo to, že královská rodina vůbec netušila, jakých rozměrů nabývají události probíhající v Londýně. Vím, že přítelkyně královny matky jí volala a řekla jí, měli byste sem rozhodně přijet, vy všichni, protože tady to už začíná být opravdu šílené. Zapomněli, že nejsou jen rodina. A to byla chyba. Když se konečně vrátili do Londýna, byla královna šokovaná a znervózněla. Vládla tam velmi nepřátelská atmosféra, jako kdyby se schylovalo k revoluci. Nikdy předtím ani potom jsem to nezažila. A myslím, že královna taky ne. Zůstala ledově klidná. Nenechala se tím vyvést z míry. To je důkazem jejího neuvěřitelného sebeovládání. Hned následujícího dne promluvila královna klidu. Především chci složit Diáně svůj osobní hold. To, co tu vidíme, je podle mých zkušeností z řečí královnina těla něco naprosto unikátního. 10krát si olízne rty.
A stejně jako vy všichni si ji chci navždy uchovat v paměti. To se dá opět vykládat několika způsoby. Často, když je někdo nervózní, když pociťuje úzkost, když pociťuje strach, tak mu okorají rty. Já bych v tom viděla strach, úzkost. Ustojím to vůbec? Mohlo to být způsobeno i tím, že jí trochu vadilo, že se nakonec musela veřejně vyjádřit. I když lid královněno vystoupení kritizoval, že nebylo nic moc a přišlo pozdě, její a Filipova přítomnost v Londýně a pak její účast na pohřbu jí opět získaly sympatie veřejnosti. Všichni víme, jaké to je utrpět nějakou bolestnou ztrátu. A když vidíte panovnici, která prožívá totéž, je vám náhle mnohem, mnohem bližší. A myslím, že když ji lidé viděli v tomto stavu, měla jich asi spousta chutí také obejmout. K záchraně ohrožené monarchie přispěl svým dílem i Filip. Hrozně se bál o své vnuky. Měl k ním oběma nesmírně blízko. To on je přesvědčil, ať už to bylo správné nebo ne, aby kráčeli za Dianinou rakví. Řekl, že tam bude s nimi, aby jim byl oporou. Dianina smrt byla možná prvním okamžikem za celou královněnu vládu, kdy přednost neměla země. Šlo o to, že oba, jako babička a dědeček obou princů, dělali vše, co bylo v jejich silách, aby jim v té době byli oporou. Byla to naprosto bezprecedentní chvíle. Byla to obrovská tragédie a oni ji řešili svým způsobem. Královna potom prohlásila, že si z Dianiny smrti vzala po naučení, že reagovali příliš pomalu. A vyplatilo se to. Důkazem byly úžasné projevy náklonnosti lidí. V roce 2012 při diamantovém výročí jejího nástupu na trůn dosáhli vrcholu. Je to naprosto fantastické. My si to ohromně užíváme, jak vidíte. Pro děti to bude nezapomenutelný den. Jak královna a vévoda stárli, přecházelo stále víc královských povinností na mladší generaci. William se nějakou dobu bránil tomu stát se pracujícím členem královské rodiny na plný úvazek. Chtěl trávit víc času v armádě, uplatnit se jako pilot záchranné služby a uspořádat si kariéru podle svých představ. Jenomže pokud se vaší babičce blíží 90 a vy se oženíte a založíte si rodinu, je kladen důraz na to, abyste se ujal svých povinností. Dnes Williama a Kate veřejnost velmi obdivuje právě proto, že se dokázali všeho zříct, aby mohli sloužit královně a vlasti. Královna si velmi dobře uvědomuje, že její otec s ní nebyl dost dlouho, aby ji mohl vést. Musíme mít na paměti, že jí bylo pouhých 25 let, když zemřel. Byla ještě velmi mladá. A William si v tom, co teď dělá, vede velmi dobře a výborně se ve všem orientuje. Do centra pozornosti se teď právem dostává i další člen královské rodiny. Anna si konečně vydobila jednoznačnou roli. A myslím, že stejně jako pro její matku, je i pro ni povinnost na prvním místě. Ona si prostě vždycky vyhrne rukávy a dá se do práce. V srpnu roku 2017, ve věku 96 let, se Filip, přesvědčený o tom, že budoucnost monarchie je v dobrých rukou, vzdal svých královských povinností. Je to jistě věk, v němž už má člověk právo odpočívat, takže dokonce i princ Filip mohl pověsit povinnosti na hřebíček. Filipův odchod na odpočinek znamenal konec dlouhé éry, kdy stál vždy dva kroky za královnou, tedy na místě, které v roli královněny opory zaujímal téměř 70 let. Koronavirová krize dala celému světu dost času na to zamyslet se nad tím, čím královna ještě může přispět k veřejnému životu. Všichni si přejeme, abychom mohli královnu Alžbětu vídat i nadále, ale zároveň by jí asi nikdo nezazlíval, kdyby se trochu stáhla. Tento obětavý pár a jeho neúnavná oddanost povinnostem neochvějně udržovala monarchii v chodu. Nejpozoruhodnější na Alžbětě a Filipovi bylo, že byli tým. A čím byli starší, tak to bylo stále zřetelnější. A oběma jim také záleželo na dodržování tradic, ale zároveň neodmítali to progresivní, co je důležité i pro nás. A to je naprosto úžasná kombinace. Byli pravděpodobně v mnohem intenzivnějším kontaktu s lidmi, než jak to bývalo v dřívějších dobách. Lidé v nich viděli jistotu. Říkali si, že dokud bude královna, bude vše v pořádku.
Na českém znění spolupracovali Jitka Ješková, Andrea Elsnerová, Helena Birgler, Ilona Svobodová, Otakar Brousek, Viktor Dvořák, Jan Šimik, Zbyšek Horák, Petr Gelnar, Jarmila Hampacherová, Jaroslav Valkoun, Renata Jarošová, Jana Hapalová, Petr Kořínek, Jan Šubrt, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jitka Vacková. Česká televize 2021.